Vítám vás u nového videa a v dnešním videu se podíváme na způsoby nesmrtelnosti. Musím se tam vrátit. No, to je na tobě. Mám na vybranou. Ale jistě. Říkáš, že jsme na nádraží. Myslím, že kdyby sis to přál, mohl bys nastoupit do vlaku. A kam by mě odvezl? Dál. Nesmrtelnost hrála v příběhu velmi velkou roli a v kouzelnickém světě byla téměř nemožná. Přesto se však našly způsoby, jak ji dosáhnout. Ještě než se podíváme na první způsob, budu rád, že zanecháte palec nahoru na tomto videu a popřípadě zanecháte i odběr se zvonečkem, pokud nemáte. Také můžete sledovat Instagram, kde se vždy dozvíte o novém videu. Pokud by vás napadl nějaký způsob, který v dnešním videu nezmíním, budu rád, když mi v komentářích doplníte. Nakonec bych chtěl ještě poděkovat mým členům za podporu. Začneme tím nejznámějším způsobem, tedy Vitaalem. Vitaal je součástí velice černé magie, přímo té nejčernější. Jde o označení předmětu, do něhož někdo ukryl část své duše. Daný kouzelník musí svoji duši rozpoutit, čehož dosáhne tím, že spáchá vraždu, a jednu část své duše poté ukryje pomocí zaklínadla do nějakého předmětu mimo své tělo. Dotyčný pak nemůže zemřít ani tehdy, je-li jeho tělesná schránka napadena či zničena, protože část duše zůstane připoutána k zemi a nepoškozená. Protože je duše svou podstatou předurčena k celistvosti a neporušenosti a její rozpolcení je násilný akt, který se příčí přirozenému řádu věcí, jen málo lidí by o to stálo, pro většinu by byla smrt přijatelnější. Přestože s Vitaaly máme hlavně spojeného Lorda Voldemorta, nebyl tento černokněžník prvním, kdo Vitaal vytvořil. Prvenství drží čaroděj Herpo Prohnilý. Voldemort byl však ten, který je známý tím, že Vitaalů vytvořil více než jeden. Vy mi můžete do komentářů schválně napsat, kolik a o jaké šlo předměty. Nicméně se Voldemort bál smrti tak moc, že rozdělil svou duši na tolik kusů, že byl považován za toho, kdo se skutečně nesmrtelnosti přiblížil nejvíce. Kvůli jeho aroganci byly však jeho plány zmařeny, jeho smrtelnost navrácena a na konci příběhu došlo k jeho konečnému pádu. Elixír života. Kámen mudrců byl bájná látka s úžasnými schopnostmi. Dokázal proměnit každý kov v ryzí zlato a kromě toho také vytvořit elixír života. Lektvar, který toho, kdo se ho napije, učiní nesmrtelným. V letech 1991 až 1992 se oslabený Lord Voldemort pokusil kámen získat, aby mu pomohl znovu stvořit jeho vlastní tělo a znovu postat. Kámen se Voldemortovi nepovedlo získat a v reakci na to ho Albus Brumbál zničil, aby zabránil podobným pokusům. Tento kámen mudrců byl v těchto letech jediným známým a patřil Nicolasi Flamelovi, známému alchymistovi, který se dožil více jak 665 let. Spolu s ním se vysokého věku dožila také jeho manželka Perenella, které bylo minimálně 658 let. Oba dva po Brumbálově zničení kamene měli dostatek elixíru, aby dali své záležitosti do pořádku a následně zemřeli. Elixír nezaručoval tak úplně nesmrtelnost, ale spíše prodlužoval tomu, kdo se ho napil, životnost. Takže nadále byl zranitelný. Navíc musel pít elixír pravidelně po celou věčnost. Kromě toho také člověka neumladil, takže daný kouzelník nadále stárne a nakonec nabyde schátralého a prastarého vzhledu. Krev jednorožce. Krev jednorožce toho, který se jí napije, udrží při životě, i kdyby daného od smrti dělil pouhý vásek, ale však za strašlivou cenu. Aby se zachránil, musí zabít něco čistého a bezbraného a od chvíle, kdy se jednorožčí krev dotkne jeho rtů, bude žít jenom napůl a v zatracení. Něčeho takového je tedy schopný pouze ten, co nemůže nic ztratit a hodlá žít jenom napůl. Do té doby, než se třeba napije něčeho, co mu vrátí sílu. Jako by byl třeba elixír života. Když Quirrell sdílel své tělo s Voldemortem, byl pro Voldemorta krev jednorožce v zapovězeném lese, dokud nezískají elixír života. To se jim však nepovedlo. Krev jednorožce o pár let později Voldemort použil pro lektvar, který mu společně s hadím jedem pomohl nabít takřka lidskou podobu a dodal mu sílu k dalším krokům v jeho cestě k návratu. Fénix. Fénixové jsou jediné živé bytosti, které mají přirozenou nesmrtelnost, protože se zdá, že neexistuje žádná známá metoda, jak skutečně a trvale Fénixe zabít. Ať už Fénixové zemřeli na stáří nebo z nějakého jiného důvodu, vždy se znovu narodili ze svého popela.
byli jedinými tvory, kteří se zepřeli zákonu, že nic nemůže skutečně přivést mrtvé zpět. Den, kdy přijde Fénixova chvíle, schoří a znovu se z popela narodí, byl známý jako ohňový. Mimo to mají Fénixové schopnost unést neuvěřitelně těžká břemena. Jejich slzy mají léčivou moc a jsou velice věrní. Jednoho Fénixe vlastnil také Albus Brumbál a jmenoval se Fox. U něho bylo také známé, že se mnohokrát znovu narodil ze svého popela a že se tak dokonce i stalo po zasažení kletbou, která zabíjí. Ta byla původně směřována na Albuse Brumbála během jeho souboje s Lordem Voldemortem na ministerstvu kouzel. Fox však otevřel zobák do kořán a celý proud zeleného světla pohltil. Nicméně Fox není jediný Fénix, kterého můžeme znát. V Brumbálově rodině kolovala legenda, že kdykoliv je nějaký Brumbál v nesnázích, přiletí Fénix. Podle slov Albuse Brumbála se říkalo, že jednoho Fénixe měl jeho pradědeček. Po jeho smrti však odletěl a už se nevrátil. Fénixe také nejspíš vlastnila Ariana Brumbálová, sestra Albuse, protože se s touto informací svěřil Albus Brumbálu mloku Scamandrovi. Uvedl to jako důvod, proč ví, že Credence umírá. Aurelius Brumbál neboli Credence byl ještě jedním Brumbálem, o kterém víme, že vlastnil Fénixe. Aurelius na to přijde s pomocí Gellerta Grindelwalda v Nurmengardu, kde se také dozví své pravé jméno. No a jednoho měl ještě fanfrbálový tým z Nového Zélandu, moutohorští papoušci, jako svého maskota. Tento Fénix se jmenoval Jiskra. Relikvie smrti. Mnoho kouzelníků věřilo, že nesmrtelnosti lze dosáhnout, když někdo najde všechny tři relikvie. Neviditelný plášť, bezvou hůlku a kámen vzkříšení a stane se pánem smrti. Společně tvoří relikvie smrti. Společně dělají z člověka pána smrti. Většina však považovala tři relikvie smrti za smyšlené, za pohádku pro děti. To, že by se daný kouzelník stal nesmrtelným díky shromáždění těchto tří předmětů, byla však mylná představa, protože být pánem smrti ve skutečnosti znamenalo před smrtí neutíkat. Přijmout skutečnost, že se musí zemřít a chápat, že ve světě živých jsou mnohem, mnohem horší věci než umírání. Mnoho lidí při honbě za relikviemi a jejich legendou přišlo o život.